Jedeme live. Bang, bang. OK. Začnu rovnou, jo? No, můžeš. Počuješ mám dobré? Jo, jo, pohoda. Počkaj, sadněm si normálně nějak chuj. Dobré. OK. Ahoj, máme tady další neděli a to znamená, že už je tady klasicky rozkecáno. Zdraví vás Práža a se mnou je tady i Vilko. Nazdar. No a dneska budeme rozebírat primárně Ligu mistrů. Já jsem teda vydával vlastně v pátek už rozebráno, kde jsem to rozebíral z mýho pohledu, ale podíváme se na to i s Vilkem teďka. Evropskou ligu a potom spoustu dalších tém. Casillas, Xavi, Balotelli, Özil, Cuadrado, Hamšík, Neymar, Thorgan Hazard. No prostě hrozně moc témat, spoustu otázek. Tak to nebudem zdržovat, ať tu nejsme 2 hodiny, i když vy byste byli rádi. A můžeme začít s prvním zápasem. A to je Tottenham Ajax. Já jsem k tomu asi tak nějak všechno jakoby řekl v tom rozebránu, takže nechám mluvit asi spíš tebe s tím, že na to budu max nějak reagovat. Za mě obrovské překvapení. Ako vím, že Ajax vyradil Juventus, vyradil Juventus aj tak, ale prostě jsem čakal, že to Tottenham už dá, že půjde do finále, ale trošku si to skomplikovali. Trošku dosť. Pretože Ajax dá jeden gól doma a sú za vodou. No jestli musí dát 3 potom Tottenham. No práve, čiže ja som čakal, že Tottenham to dá. Ja som aj fandil a tak. To som to pozeral ako pozeral iba, ale fandil som Tottenhamu, nedali to, no škoda. Uvidíme snáď v druhom zápase to ešte otočia. No, kdybys poslouchal moje předchozí rozkecáno, co si poslouchal, si tu byl, tak bys to věděl. Jsem ti říkal, že Ajax půjde dál. Ale nehrál Son v prvom zápase, to je dost podstatné. Jo, to je true. A celkově prostě ten útok Tottenhamu byl dost oslabený, že jo? No. I Sissoko nehrál celý zápas, protože nebyl zdravotně fit. On od té doby, co tam přišel Sissoko, tak byl podle mě Tottenham už lepší. Ale Sissoko dohrál brutální zápas. No a Sissoko má hlavně brutální sezónu. On no. Pro mě... Je Sissoko dost možná, no 100% jeden z top 3 hráčů Tottenhamu letošní sezónu. A dost na hraně, že bych ho dal skoro až na jako nejlepšího hráče sezóny. Ale tam si to asi zaslouží víc ten Son, protože ten má prostě taky luxusní sezónu. Ale nevidím... A Eriksen ještě. Eriksen taky, ale určitě bych dal spíš Sissoka než Eriksena za tuhle sezónu. Mhm. Že Sissoko má fakt jako extrémně úplně fantastickou sezonu. A to taky bude jedno z takových témat. To vlastně, to jsem ti ani neříkal, že mě napadlo video, které bychom mohli udělat, nebo jeden z nás, to je jedno. Jak jsem říkal, ty soutěže nebo ocenění celkově v Premier League, tak bychom mohli dát i třeba top klubů. Že bychom vzali třeba top 6 v Premier League a pak... Prostě víš co, Bayern, Real, ty top týmy, Barca, Juve a tak. Mm-hmm. A udělali i klubový hodnocení. To znamená víš co, překvapení sezóny, hráč sezóny a tak, to by mohlo být docela taky zajímavý. Mm-hmm. A to by asi jsme si rozdělili na půl, protože nemůžeš udělat ty vole 20 klubů, to video by mělo hodinu, ty vole. Alebo to můžeme robit takým štýlem, jak jsme už točili Solskjaera, víš. A nebo jo, to by, jo, tak to asi uděláme takhle, to by bylo nejzajímavější, no. Okay. To máme námět na jedno video. Akorát si to musíme trošku připravit dopredu. Mm-hmm. Tak ten Solskjaer byl super, no to bylo připravený, to bylo to jakoby něco jiného než rozkecáno prostě, no. No, tu jsem dostal témy 3 minuty předtím, jak mi začali točit. No a já jsem mi začal psát 5 minut předtím. Úplně vážně, já jsem v 55, jsem si na to vzpomněl, že já hrál FIFU, ne? A pak říkám, ty vole, vlastně já dělám dneska témy a za 5 minut začínáme. No. Tak jsem tam rychle naházel, ty vole. Zápas teda, ten asi nemáme moc co dodávat, kdo jste neviděli rozebráno, tak si ho puste zpětně, má to krásných 24 minut, takže hodně štěstí. A další zápas Barcelona-Liverpool, tak můžeš ještě i k tomu, viděl jsi ten zápas? Neviděl jsem, já jsem prvně pozeral celou Ligu majstrů, lebo mě končí škola, čiže já jsem dost taky zaneprázdněný teraz. Aha. Ale iba som videl nejaké highlighty a tak a môžem povedať, že ten zápas keby skončil 5-5 a možno ešte 6, tak by nikto nepovedal ani slovo.
No... To, čo na konci zahodil Dembele. Jo, ale zase na 5 gólu to by to, musel zahodil... premeniť úplne všetko. No, to by musel, akože, tak som to myslel, vieš, že keby premenili úplne všetko, hej. Samozrejme, to sa nestáva často, ale to, čo nedal Salah, to tam... No jasný, kámo, Salah, jak to zahodil, to bolo brutál. To bolo brutál. Ako vrám, nevidel som zápas, by som videl iba nejaké highlighty a tak, že by som bol aspoň trošku v obraze. Ale to tam ešte mal. Milner tam mal, myslím, šance. Dvie, no, šance měl. Proste, no, úlec totálny. Ten Mané měl veľkú šanci na Mané začátku. Mané mal šancu, na jedna. Presne tak. Ale môžem ja povedať, že Messi je iba jeden. No, Messi je král, ty vole, proste, to je úlec. Proste, to je neskutočné. A myslím si, že tamto už je to rozhodnuté. Pretože Barca, neverím, že dostane 3 alebo 4 na Anfielde. To by museli prísť nejaké veľmi zvláštne okolnosti. Také dosť zvláštne okolnosti. Ale Liverpool je toho schopnej, takhle, to je potřeba říct. Liverpool je toho schopnej, ale taky nevěřím tomu, že by to Barca ještě pustila. Ale viděli jsme i teďka ve Španělsku, Liverpool v pohodě mohl ty 3 góly dát, jo. Ale potom je otázka, že víš co, Barca tam šoupne jeden venku a už se zase 5. Všechno mění. Jo. A oni nemusí dát jeden, prostě Messi se zase zblázní a loupne to. A není to jenom o tom, že Messi dává goly, ale on je schopný ti to i vytvořit. Víte, on vytvořil 2 úplně totální loženky na konci pro toho Dembeleho, že jo. Čiže za mě je to druhé už rozhodnuté. Vidíme, samozřejmě prekvapenia jsou, stále boli, ale to je rozhodnuté, no a ten druhý zápas ještě rozhodnutý není. Uvidíme. Já fajním Tottenhamu. Já taky fandím Tottenhamu, ale myslím si, že půjde dál Ajax, jak jsem říkal už minule. Že Tottenhamu bych to hrozně moc přál, ale no. Ten Ajax mi přijde. A momentálně, jako jsem vravil minulom rozkecánu, keď to dopadne tak, jako to dopadne, že Barca půjde ďalej, tak za mě je Barca vítěz Ligy majstrů. Já věřím kámo tomu Ajaxu fakt, že to dovyhraje. Já jsem to vravil minule, že keď Barca postupí cez Liverpool, čo už je dosť realistické, aha. Takže ten zápas posledný už dajú. No, to som zdravý. Verím tomu. No, uvidíme. Ja pořád věřím Ajaxu, ja som říkal už ve čtvrtfinále, že Ajax hraje proste nejlepší fotbal letos v Lize mistrů. A i když Barca bude favorit, pokud samozrejme postoupí, tak ja to budu přát, ať už to bude ve finále Ajax nebo Tottenham, tak to budu přát. A... Asi takhle, pro mě úplně ideální situace je samozřejmě prostě Pochettino, víš co. Takže jasně, že bych chtěl, aby vyhrál Tottenham. Ale potom já si myslím, že z každej, kdo není fanoušek Barcelony, tak to bude přát Ajaxu. No to jasné, tak z principu. No, ale zároveň, pokud se na to podíváme objektivně, tak já si nemyslím, že je to úplně tak jednoznačný, že víš, že jako kdyby hráli City proti Burnley. Víš, že vůbec to není tím stylem, že Barca jasně bude favorit, ale nemyslím si, že to bude tak extrémní rozdíl, že by mě měli jasně přejet ten Ajax a naopak si myslím, že Ajax má reální šance, že jasně jsou tam ty sympatie tomu, že prostě ten Ajax mě letos hodně baví, ale to neznamená, že je Barca musí jednoznačně zničit. Nemusí, tak jednoznačně stačí 1-0, ale... Verím Barse. No jasný. Prípadnom finále verím Barse, určite. No, uvidíme, som na to taky zvedavý. Už len kvôli Messimu, kvôli ničomu inému. Ak by tam Messi nebol, no, to je presne ten point. Ale vidíš, to je třeba to, proč ja som upozorňoval na to, že Barsa mňa letos třeba v Lize mistrů ani tolik nebavila. No, ako ani mňa nebavila. Ako... Ale to je presne ten faktor, že Messi se najednou rozhodne a on ti ten zápas proste rozhodl, víš co. No, veď práve, akože Barcelona mňa totálne nebaví. Videl som pár zápasov La Ligy, absolútne nič, nuda, ja som proste zaspávaš pri tom, ako seriózne. Ale aj nie som nejaký fanúšik toho Valverdeho futbalu, lebo pretože Barcelona pre mňa to je stále niečo. Asi čakáš od nich stále niečo viacej. Souhlasím. Čiže on tie výsledky ako reálne má Valverde, jenom jde o tom, že a za to by som ho brutálne chcel pochváliť, pretože on sa často kritizuje, ako povedzme si úprimne, lebo keď trénuješ Barsu, musíš byť niečo extra, musíš dať do toho niečo extra, neviem, držať, utočiť, neviem, proste musí tam byť niečo extra. Aha. On tam to extra možno nedáva, ale výsledky má brutálne a za to klobúk dole. No, brutálne, záleží, co bereš ako brutálny, víš, no, tak, minulý rok vypadnutí... No, tak dajme túto sezónu, hej, vyhrali ligu, letos je to top. Ako, za mňa to je
Dosť, hej, ako keď si povieme, že no jasné, jasné, aký letos, futbal hraje, letos aký futbal hraje City s Guardiolom a nedali to opäť. Hej, a opäť nesúhlasím, to nedali. Súhlasím. Čiže nehovorím, že som nejaký fanúšik Valverdeho futbalu, ale treba na to pozrieť sa aj trochu z iného pohľadu a povedať, že klobúk dole, lebo pravdepodobne sú vo finále, vyhrali opäť ligu. Super. Súhlas. Výsledky tam sú. Hra až taká nie, ale výsledky tam sú. A zase nie je to takým štýlom, že bránia iba, alebo čo, hej, ale ako vravím, od Barsi čakáš trošku viac. Herne. No, jasný, určite. Tak ono v momente, kdy tam proste si zažil Guardiolu, tak čekáš, že ten fotbal bude stejný dominantní od těch ostatních. To od Valverdeho sice není, ale on je prostě pragmatik. To je stejný jako Allegri. To je prostě pragmatický typ trenéra, nebo stejně jako Mourinho. Dobře, teď prostě Mourinho nemá výsledky, nebo v posledních letech je neměl, ale to je prostě pragmatický typ trenérů, který možná nejsou nejvíc populární kvůli stylu hry, ale jsou schopní ten tým dostat těm výsledkům, což je ve finále to nejdůležitější. Že jo? Ale za mě tady je pak otázka, co by se dělo v momentě, kdyby Barca neměla toho Messiho, nebo kdyby nemohl hrát v těchto klíčových zápasech Messi. Za mě tam potom není v Barceloně nikdo, kdo je schopný něco extra vytvořit. Dembele ještě, ale ten musí mít svůj den, jak jsme viděli, teďka no, ten, neměl. Ten se musí vyspat prostě iba. Tak, ale jinak kdo? Ale je pravda, že ak nemáš Messiho, tak prostě tam není taká ta... Jo, jesus, ale úplně extrémně, víš, že v minulosti to tak nebylo. No. V minulosti Messi dával goly, ale teď je na Messi závislá totálně celá Barcelona. Kdo ti tam jako Coutinho? Však ten hraje úplně šíleně, on není schopný vymyslet nic, je pomalej. Jo, prostě já chápu, hraje na křídle, není to jeho post a tak dále, ale nebyl to nikdy prostě dribler, který ti tam prešiel, přesně. Urobil tak priestor a všetko. Jo. Prostě není to Neymar prostě. Přesně, a potom tam máš právě hráče stylu jasný, musíš tam mít nějaký defenzivní, takže je tam Busquets, uprostřed zálohy máš, většinou tam hraje Artur, ten je teda hodně tvořivý, ale společně s ním tam máš ještě Rakitiče, anebo hraje Vidal, že jo? No teda hráli, myslím, obidvaja, ne? Dokonce. No jasný, teď hrál Rakitic s Vidalem, ale to bylo kvůli tomu, že prostě Liverpool hraje hodně fyzický fotbal, tak to chtěli mít uprostřed hřiště, aby to nějakým způsobem dorovnali a Vidal je prostě blázen, že on ten díl těch soubojů vletí. A s Arturem by to bylo trochu složitější, no. No ale... jak pravíš, ale Rakitic Vidal byl také účelné opět prostě od Valverdeho. Mm-hmm. Jo, taky souhlasím. Dvaja... No prostě makači od makači. Ale udělal bych to stejně v tomhle případě. Proti tomu Liverpoolu bych to udělal třeba já stejně. Mm. Že taky bych nedal hra Artura. A to jsem obrovský fanoušek Artura. On je podle mě skvělý záložník. Ale taky bych ho tam nedal v tomhle případě. No. Účelné, opět účelné. Souhlas. A můžeme se přesunout na Evropskou ligu. Máme tam zápas Arsenalu, který vyhrál 3-1 z Valencií. A tím asi začneme. Asi očekávaně. Za mě určitě očekávání. Za mě určitě. Takhle, určitě očekávaně. Lebo hráli doma, ne? Tak, teď jsem to chtěl říct, hráli doma, proto očekávaně, no. Protože to, co Arsenal předvádí venku, je úlet, jako no. No, každý to je dost velký úlet. No, ale jo, očekávání určitě. Góly dával Lacazette a Auba. Jeden Klasika. Z nich dával dva, teďka nevím kdo. Jeden z nich dával dva, ale teďka si nepamatuju, který. Mně se dá, že to byl Lacazette, ale těž vím, že dali obaja, ale nevím, kdo, který dal. Počkej, hněď. Podíváš se? A je jasné. Okay. Jinak mimochodom, ještě teraz jsem na... Oh, vlastně to vám můžem tu zbytočně rozprávět, keď nejdeme live. No ale každopádně v piatok na storičku jste mohli vidět, že Aubameyang dal v piatej sezóně po sebe 25 gólov. Mm-hmm. On taký teď point. Teď si prozradil, že to nahráváme v pátek. No, jdeme v piatok prostě. Jsme taký to... flákači. Hledáš to? Jo, mám to. Lacazette 2, no, dobře jsem povedal. Lacazette 2? Aha. A za Valencii dával kdo? Diakaby. OK. To je ten z Monaka? Stoper. Nevím, či je z Monaka. Ne, tak ten, ne, tak to bude někdo jiný asi. Další zápas, co tam máme, je Frankfurt-Chelsea, na ten jsem se teda koukal, takže k tomu můžu i něco říct. To vlastně bylo po manažerovi, po co jsme, co jsme streamovali. Viděl jsem teda asi od 30. minuty, nebo
nevím, takhle, od momenty, kdy dával Jovic gól, protože Jovic dal gól a od té doby jsem ten zápas viděl. Nevím, co se dělo úplně na začátku. Ale Chelsea byla jasně lepší než Frankfurt, prostě přehrávali je totál. A Frankfurt hrál jenom na protiútoky a já třeba Frankfurt jsem viděl to asi třikrát a myslím, že tam nikdo z těch klíčových hráčů nehrál. Nebo kromě Joviče. Haller nehrál. Tak, Haller nehrál, ale ani ještě ten jeden, já se nepamatuju teďka jméno. Rebic? Haller, jo, Rebic, ten taky nehrál. No, lebo Frankfurt hraje 3-4-1-2 většinou. Aha. A ten Rebic hraje pod hrotom a v útoku hraje ten Jovič, Haller. No, a hrál právě jenom Jovič. A nevím, jestli to bylo kvůli tomu, že chtěl bránit, anebo jestli to byly nějaký zranění karty, nebo něco takového. Haller je něco mu bolo, alebo neviem, distance, alebo dačo také, lebo písali už aj chlapci na streame, že nebude hrať Haller. Aha, že vedeli aha. To, že nebude hrať, neviem prečo, ale vedeli to, čiže okay. Predpokladám, že to bolo nejaké zranenie. Ano, alebo... ale záleží, v kolik to psali, jestli to napsali v 8, tak už to vedeli, že byli venku zastaviť. Nepísali, že nebude hrať Haller, nie že nehraje, ale že nebude hrať. Aha, okej. Taky nevím. No každopádne 1-1, proč Ozí... Hráli venku, takže já si myslím, že super výsledek, 1-1, to je úplně v pohodě, ale zasloužili si vyhrát jako reálně. Tam prostě hrozně se mi zase líbil Loftus. Kámo, ten týpek je hrozně dobrý. Loftus jo. Je hrozně dobrý. On je podle mě suverénně nejlepší záložník Chelsea, co se týče prakticky všeho, kromě Kanteho. Jo, prostě Kante, když takhle na téhle pozici, co hraje Kante, tak je lepší Loftus, abych to takhle upřesnil. Prostě no, Loftus je momentálně lepší hráč než Kante, pokud se bavíme o tom, na jaký hrajou pozici. Samozřejmě v momentě, kdy Kante hraje toho defenzivního, tak je bůh, že jo. Ale to, v téhle situaci... Já to možná trošku prestrelím, ale za no. Mě Kante na té pozici, jakože kvázi, jak si bys to podal, ty průměrák. Ako vieš, myslím, ako keby... Ne, ja jo, dalo by sa říct. Ja keby si mám vybrať ako hoci ktorého iného hráča, ktorý mi bude hrať to BHV CM-ko, tak vyberiem si oveľa viac iných hráčov. A až potom by bol Kante proste. Ja no, defenzívneho záložníka beriem prvého Kanteho, ako jednoznačne. Mm-hmm. Ale keby si mám vyberať hráča, ktorý mi bude hrať práve CM-ko, kde hraje Kante, respektíve to je jedno, CM-ko, tak nevyberiem si Kanteho, možno ani jak 11. hráča, ani 10. možno nie. No. Prej, 11. ani 10. Neviem, prečo ma tak napadlo, ale... Jaký filozof. Ale chápeš, čo chcem povedať, proste, že... Jo, chápu. Proste prúmierak. Jo, tomu ver. Keď pozerám Chelsea a vidím, že Kante je spomedzi všetkých hráčov najvyššie, že napadá, najvyššie. A to, že napadá, není problém. To, že skáče na centre, je problém. A to, že chodí do zakončení, je problém. To, že napadá, podľa mňa práve vôbec není problém. On je v tom napadání skvělý. Ale keď je najvyššie na ihrisku? A to nevadí vůbec, on právě on prostě tam lítá jak blázen a on i pod kontem hrál hodně vysoko, no, ale při napadání. Povedať, ale já jsem to vám chtěl povedať, že prostě mal by být pro mě někde jinde, víš. Jako OK, jako jo, ale ten napadání je hodně špatný příklad, protože právě to napadání je v tom je úplně fantastický a to je ten jediný důvod, proč si říkám, že aspoň trochu má smysl, že je na tom CM-ku, že kvůli ničemu jinému ne, ale to napadání má fakt top, no. No, a běhání na hlavičky a tak, to je úplně... No, na hlavičky, to už je jiný styl, no. A on to není, víc co, jenom o těch hlavičkách, ale to je o tom, že on se tlačí prostě do 16, víš co. No, prostě... Že on se reálně prostě pohybuje v prostorech, kde třeba Loftus. To absolutně nedává žádný smysl. Vážně, a někdy je nejvyšší spomínky všetkých hráčů úplně nejvyšší. A keď Chelsea utočí, on je někdy nejvyšší. No jasné. A to si vem, tak protože víš co, máš tam Jorginha, který je prostě vzadu a pak nejčastěji hraje Kovačič. To je další defenzivní záložník. Prostě Kovačič, mi nikdo nevymluví, že Kovačič je střední záložník. Není a nikdy ani nebyl, je to prostě defenzivní záložník a Chelsea hraje se třema defenzivníma záložníkama najednou. Měl by hrát jenom jeden z nich. Hraje prostě Kovačič, Kante a Jorginho. A měl by hrát jenom jeden z nich, Loftus a pak někdo třetí, protože nikdo jiný tam už není. Ja by som ešte celkom pochopil, keby hral napríklad Kante, Kovačič, Loftus. No ja bych to taky pochopil, ale v žiadnym prípade to není ideální situácia. Že ešte by tam hral akože Kovačič to CM-ko, takú osmičku, klasiku. V nejaký situácii, kdy nepotrebuješ dát gól. Ale už keď tam máš Jorginha a Kanteho, už to je také, už to je moc. No jasný. Ale kámo, když si podíváš na Kovačiče, kolik on dává gólu? On ti proste dá 2 góly za 6 let. Kovačič, ani asistencia, ani
ani gól, nič, prostě neproduktivní hráč. Neproduktivní, ale za mě top. To ale minulé, jenom na jiný pozici. To jsme minulé pozerali futbal a prostě brat ho mi hovorí, že vieš, že Kovačič má loptu, vieš, že prostě nič. ako vieš, prostě pre 16-ku dostal loptu a aha, prostě vieš, že nevystrelí, vieš, že nič prostě. Aha. No ale protože to není vůbec, riziko, hej, prostě. To, no já to chápu, ale to vůbec není jeho pozice. No jasné, ale on ako, potřebuje být tam, kde je Jorginho. No já len k tomu vravím, akože prostě nepasuje tam absolutně. No, jasné, no. Já nevím, ale třeba za mě, Jorginho je podle mě ideální náhrada za Fernandinha. Je... A to jsem ti vravel v létě, no. A ty si povedal, že nie. To si mi říkal v létě? Já jsem ti rozprával v létě, že ještě si představ, keby bylo v City Jorginho. Já jsem řekl Jorginho, aha, sorry, já jsem chtěl říct Kovačič. No vidíš. No, sorry, Kovačič, to. Sorry, se omlouvám. Jsem se přeřekl, že, ale no to je jedno. No Jorginho s tím souhlasím, že ne. To vím, protože Jorginho neumí bránit na rozdíl od Kovačiče. No, na to jsme potom přišli. No, ale Kovačiče jsem teďka myslel, že Kovačič by byl ideální náhrada za toho Fernandinha. Stejně tak by hrál 100% v základu jako defenzivní záložník United. Je lepší 100% než Matic. Stejně tak by hrál v základu, no v Arsenalu by to mělo tak těsně, protože Torreira je taky výborný, takže tam by to bylo tak natěsno. Ale no, v Tottenhamu tam je Winks, tam taky ne. A no, každopádně ve spoustě týmu, ale by jako hrál a minimálně, když si řekneš, že by prostě hrál v United, no hlavně, ne, OK, v United, ale hlavně prostě v tom City, tak to už je jakoby dost jako kvalitní podle mě. Bo co chceš víc, tyvo, než prostě současný City. Podle mě najdu někoho lepšího. No, otázka, jako já osobně si nemyslím, že je moc lepších variant. Když já jsem zmiňoval některý hráče, zmiňoval jsem Dombeleho, zmiňoval jsem Declana Rice, ale podle mě ani jeden z nich není tak ideální pro hru Guardioli, jako je Kovačič, protože on je skvělý na míči, výborný dribler a zároveň fyzicky prostě dobře vybavený a umí bránit. Což máš tolik atributů v jednom, že prakticky on z něho... On je podle mě nejvěrnější asi kopie Fernandinha v současném fotbale, si myslím. Mm. A trvalo mi chvilku, než jsem na to přišel, jakoby, protože já jsem asi fakt 3 měsíce jsem přemýšlel nad tím, kdo by ho mohl nahradit. A prostě potřebuješ tam takého hráča, který je nějaký taký jako defenzivní playmaker prostě, nebo jak to povedať. Tak, což Kovačič právě je, no. Prostě a nemůže to být vyslovený prostě iba drevorubač defenzivní, hej. Ale a víš co, třeba podle mě ani... Declan Rice je tam na tu pozici super, ale měl by trochu problémy pohybově. On Dombele je zase moc ofenzivní. Prostě ten Declan Rice taky, no nevím, aký Angličan prostě. No, on je spíš do dvoučlenné zálohy, anebo do 4-3-3, kde fakt ale ty záložníci brání, víš, že to nemáš jak, no. Víš, nemůžeš mít před sobou De Bruyneho s Davidem nebo s Bernardem Silvou, to je jako fakt, tam seš na to často sám, takže tam potřebuješ pohybově hodně zdatného hráče a ten Dombele by to zvládl pohybově, ale zase nemá podle mě takový defenzivní schopnosti, jako má Kovačič. Takže fakt takových hráčů jako je úplný minimum. A zvládl by to Dombele s loptou na nohe? Lebo já jsem ho veľakrát neviděl, ale či by to zvládl s loptou na nohe? Za mě jo, i když on je spíš, ale za mě by to zvládl, ale není hraje, to jeho pozice. Lebo on tam hraje, v Lyoně hrají často v trojčlenej, hraje Tuzard toho defenzivného, Aouar a Ndombele, alebo hrají iba Ndombele a Aouar, vieš. Práve, no. A či by to zvládol, lebo tam vyslovene defenzívny záložník je v Lyone Tuzard, on neviem, koľko odohral zápasov, ale on tam je vyslovene akože defenzívny. Ale za mě to defenzívny... není jeho top pozice. Za mě jeho pozice jako osmička Ndombeleho. No, veď presne. Ale myslím si, že on... jak je silný na míči a fyzicky fakt jako hrozně dobře vybavený, tak si myslím, že by tu roli zvládnul, ale není to podle mě ta jeho top pozice, na rozdíl od Kovačiče. Vím, koliko má Tuzar zápasov, pozrieme. Vím, že minulou mal dost, ale... Víš, že když se bavíme o tom Dombelem, tak on by top hrozně seděl do Arsenalu, hrozně by seděl do... Do United. No jasně, do United. Prostě... Hrozně by seděl, i do Tottenhamu by super seděl. I když tam jak se rozehrá Sissoko, tak ho nepotřebuju teďka. I v Liverpoolu by tam by byl taky jakoby top.
podle mě určitě by hrál líp jak Henderson, i když souhlasím, že Henderson šel teďka nahoru. Ale víš si vem, že by tam hrál právě Wijnaldum třeba v Liverpoolu, jo? Wijnaldum a Dombele nahoře a pod ním má Fabinho. To by určitě bylo lepší, než to, co hrajou teďka. Pozerám ten Lyon, no, jak jsem přesně povedal. Buď hrál defenzivního Tuzard, alebo to hrál Dembele s Aouarem, jako v 4-2-3-1. Podle formací, jakou hrali. S tím, že ale ten Aouar je ofenzivnější. On je ofenzivnější. On je z těch troch asi neofenzivnější, by som povedal. No. Ne, tak to jenom na doplnění pro lidi, víš, aby si to dokázali představit. Tak buď hrají 4-2-3-1, alebo hrají 4-3-3, no záleží od toho, ako. Lebo keď hrají 4-2-3-1, tak tam ti už podrote zahraje Fekir, vieš. No jasně, práve, no. A v strede hral potom ten Dombele s Aouarom. No jasný, s tím, že když se hraje 4-2-3-1 v Lyonu, tak právě ten Dombele je nejvíc defenzivní. No hej, presne tak. Takže tak jenom. Mě trošku odbočili, ale já jsem velký fanoušek Kovačiče a doufám, že to v Chelsea nepodepíše, protože podle mě by to bylo úplně zabíjení jeho talentem, ale úplně. Víš, že on je hrozně šikovný fotbalista, hrozně zajímavý fotbalista a hlavně netypický úplně. Víš, že on je úplně atypický hráč, že já fakt neznám taký hráče a proto jsem byl vždycky jaké hotovej z Fernandína. Víš, že on, minule mi někdo psal do komentářů, že podle toho, co říkám o Fernandíňovi, ty vole, tak by mohl hrát i v útoku. Víš, že umí všechno prostě. Mm. Ale on právě umí všechno, kromě té poslední třetiny. Ale fakt do toho umí jakoby všechno. To je, a tak nemůže, víš, hráč vole všetko úplně. No jasně, já to chápu, ale víš, máš hráče, který umí třeba jenom dobře rozehrávat, nebo jsou silní fyzicky, nebo umí dobře bránit, ale Fernandinho máš fakt takovou tu směs toho, že tam je všechno, ale potom už tam není ta úplně finální přihrávka v poslední třetině hřiště. On ti dokáže dát kolmou přihrávku, dokáže přenést těžiště hry, dokáže prostě diktovat tempo hry, všechno tohle je pro ní v pohodě, už ale nedá ti tu finální. Už len keď si vezmeš těch futbalistů, kteří jsou po defenzivní stránce obstojní a vedia ještě tvořit hru, je strašně málo. Mm-hmm. Keď jsem robil to video o defenzivních záložníkoch, tak si prostě jen představ, že buď tam v prvé desiatke často byli hráči, kteří věděli iba bránit. Mm-hmm. Alebo tam bol proste Pirlo, hej. No jasne, za ktorý obránil Gattuso. A Ambrosini. Ale proste tých hráčov, ktorí vedeli už len kopať do lopty, kvázi poviem tak v odzovkách, a brániť je strašne málo. Mm-hmm. Hej, ale k tomu Fernandinho ešte keď pridá ten pohyb do toho. Mm-hmm. A za mňa Kovač je úplne stejný typ. No lebo si vezmi, napríklad aj keď si vezmeš Xabi Alonso. Ten je tiež, vedel brániť, vedel rozdávať lopty. Ale tiež, ale musel, mať, tiež tam musel mať okolo seba nejakých, čo to odmakali. Hej, no lebo, pretože mňa pohybový problémy. No práve, vieš, Busquets máš to isté, vieš, Busquets asi nevieš predstaviť dvojčlennej zálohe, vieš. No to ne, no. Absolutne, ale čo sa týka defenzívnej práci, nie je úplne zlý a zlob to na kopačke je proste král neskutočný. To je ono. Čiže tak, rovnako Carrick a rovnako je taký veľa tých futbalistov. No jasný, no je to. No, fakt takovýhle fotbalistů, který jsou... Ale vem, zober si, že prostě veľa tých futbalistů, jako Xabi a tak, išli nahoru akože v 30-32 a tak, že už vedeli aj brániť, aj pozíčne boli dobré na tom aj tak, ale pohybovo strácali. A Fernandinho má 34 alebo 33 a on je pohybovo na tom stále super. No, on je gazela. Vieš, ako toto je dosť zaujímavé, že väčšina tých hráčov išlo tak inteligenčne kvázi v odzovkách hore vekom. Hej, že pozične to vedeli vykrývať tak, defenzívne boli stále dobrí, mali tú prihrávku, napríklad ten Carrick, ale pohybovo už strácali a Fernandinho má 34 a on je pohybovo úplne niekde inde. Ale ono to je o tom, že Carrick Carrick hrál jednu chvíli ofenzívneho záložníka, takže on ale vieš, v pohode. Myslím v tom, ja sa dostanu k tým pointe, viem, co myslíš. Ale Xabi Alonso, ten podle mě nikdy na tom nebyl pohybově dobře, tak já bych ani neřekl, že by nějak extra ztrácel v té poslední, víš, té poslední fázi, ale souhlasím s tím, co říkáš, protože taky nechápu, že Fernandinhovi je 34 a má takovouhle fyzičku, víš, on hraje každý zápas, no, teďka samozřejmě byl zraněný, ale je to brutální, je to fakt jako takový. Prostě vymyká se to fyzice, když to také řeknu. No, že prostě čakal by si, že už tam budou okolo něho létat jiný a tak, že on bude si tam vzadu stát, bude si tam posouvat lopty, rozdávat to a tak, diktovat hru, hej, prostě jak Xabi, keď hrál v Bayerni, alebo
v Reale, že už tam to bolo iné, ale on reálne beha strašne veľa. No a on je ten, kto maká za ostatní naopak. No a je najstarší na ihrisku. Zajímavé. Čiže to je dosť zaujímavé. Hej? Souhlas. Poďme dál. Máme tam... Kasias dostal infarkt pri tréninku, ale... Chcel som ťa ešte prerušiť, ale hovor. No, tak povídej. Len keď sme boli pri tom behaní, tvoj obľúbenec, najväčší z Manchester United, povedz meno. Teď to bereš ironicky nebo vážne? Nie, vážne, tvoj najväčší obľúbenec, proste zastanca si ho veľký. Pogba? Nie, Martial. Okay. Bola štatistika na Sky, že v priemer na 90 minút spomedzi ofenzívnych hráčov, útočníkov alebo krydelníkov nabeha najmenej. To len tak som ti chcel povedať. To není pre mňa úplne prekvapenie. No, no, ani pre mňa. No. To není prekvapenie. To len tak som ti chcel povedať. Ale hezký potvrzení v číslech, no? To som nikde ani úplne nezapoval. Úplne najmenej a tretí bol, myslím, Lukaku. U toho už to je trochu väčší překvapení teda pro mě, protože no, ten běhá podle mě tretí mal nějak 8,8 nabehaného. Aha. A Martial byl úplně jako prostě nejméně nabehaných kilometrů mezi všetkých ofenzivních hráčů na zápas. Nějak 8,4. Jako z celý Premier League, jo? No, myslím, že to bylo iba Premier League, že to bylo iba. Nepamětám si všetky jména, ale byl prvý byl Martial a tretí alebo čtvrtý byl Lukaku. Tam by ještě bylo zajímavý, sprinty by tam byly hodně zajímavý. No, to je dosť dôležitý. Ale to tak dáva trošku aj, možno to počerkuje to, že prečo nehral Marcela často u Mourinha. Souhlas, môže byť. Vrátime sa teda k tomu pointu, ktorý ja som říkal. No, jasne. Casillas dostal infarkt pri tréninku, ale už je v pohode, už je zdravotne v pořádku, je dokonce propuštený z nemocnice, takže nemusíme sa báť nejhoršího. Ale to neznamená, že bude pokračovat v kariéře. Zatím je to všechno v řešení, je to asi otázka několika týdnů, možná měsíců. Čekám, že to ukončí. Uvidíme, no a každopádně já jsem v první řadě jsem hlavně rád, že je v pohodě, že se mu nic nestalo, nebo v úvozovkách nic nestalo a může pokračovat v životě. Co se týče kariéry, na jednu stranu si říkám, že už nemá komu co dokazovat. On už dokázal úplně všechno, je to jeden z nejlepších brankářů historie. A teďka prakticky víš, že chytá za Porto, pořád dobrý, silný tým, ale asi víš, nechce to úplně podle mě ukončit tímhle stylem. Že takový to, že nechce, aby mi to ukončilo zranění, ale uvidíme. Já osobně si myslím, že on bude chtít za každou cenu pokračovat, Casillas, ale bude záležet na výsledcích nebo na zdravotních výsledcích, protože nemyslím si, že on sám by to jako ukončil. Ale zvlášť on letos podepsal, tuším, že 3letý kontrakt v létě. Sportem, jo. Takže nevím, jestli to bylo 3 nebo 4 roky, ale tuším, že 3. No a nemyslím si, že on sám to bude chtít ukončit, ale samozřejmě v momentě, kdy mu prostě doktoři řeknou, je tam nějaký nebezpečí, tak to asi nebude hrotit a bylo by to blbost, aby to hrotil, jo. Samozřejmě tak. To zdraví je v první řadě a Casillas už si všechno dokázal. A keď popravde, no? Nikdy som nebol na takom tréningu tých veľkých tímov, ani tak, ani sa tam asi nedostanem nikdy, ale princíp je ten, že neviem, ako sú tí brankári ako na tréningoch akože vyšťavovaní. Uh-huh. Vieš, či sú reálne tak vyťažovaní, že či to je až taká veľká záťaž pre nich. No určite. Nie. Je to prostě furt, to, že je to golman a nevidíme, že tam sprintuje celý zápas, no. To neznamená, že na tréninku nemaká jak blázni, to je jasně, že tam druhou jak hovada. No to jako víš, právě, prostě víš, tam či, máš, ale tam či, máš úplně... či je trochu to jiné u brankárov? Asi určitě je to jiný. Asi je to trošku, asi mají trošku menší záťaže, si myslím. Podle mě mají záťaž jenom na něco jiného. Nemyslím si, že mají menší, myslím si, že to mají zaměřený jenom na jiné věci. Ale co se týče toho srdce a běhání, tak si myslím, že ta zátěž je menší, protože oni samozřejmě neběhají tolik jako hráči, že nemusí mít takovou fyzičku. To jsem myslel. Ale zas tam budou mít prostě zacílení na jiné věci. Takže bych neřekl, že pro brankáře je to jednodušší třeba při tréninku nebo tak. A... To je no. Počkáme no. Si to. Tak, no. Počkáme. No, každopádně jenom takové info a přejeme brzký uzdravení a snad návrat na trávník, pokud to bude aspoň trochu možný, pokud ne,
tak samozřejmě, ať si užije klidný důchod a hlavně zdravej. Čemu se směješ? A nič. Čemu se směješ, povedz? Klidný důchod. Však a ne? Proč jako ne, a co jako jiného než klidný důchod? Chceš ho poslat do fabriky nebo co? Ty bys ho poslal ještě makat, chudáka, ty vole. Tady do Číny lepit topánky. No, ježiš, pojďme dál. Ten, kdo ale ukončí po sezóně kariéru, je Xavi z Barcelony. Mm. To je jenom asi takový info, on už stejně hraje v Kataru, takže nikdo pomalu ani neví, že hraje. Jo, já jakože vím, že hraje, ale absolutně nevím jak ani, jo. A myslím, že to je jedno absolutně, jako hraje. No, Xavi je ten, co to nemusí dokazovat nikomu. No, jasný, jasný. Ale víš, že jako, že ukončuje kariéru, tak spíš jenom takový info, ale asi... V středu bude v mojom videu. Jo? No, jasné, tak tam musí být. A co to máš, nějaké střední záložníky? No, top 10 středních záložníků. Jo, jo. Historie. Jo. No, jako, musí tam být. No, tak to určitě jo. Další point, pojď toho tvého Balotelliho. Ty jsi mi ho neposlal. OK, tak jdu já. Balotelli, pro lásku k fotbalu neporovnávejte Messiho s číslem 7 Juventusu. Nevíš, kdo má sedmičku v Juventusu? Quadrado. Měl předtím právě. Ale ne, samozřejmě s Ronaldem. No, můžeš tomu něco říct, ty, že to byl, ty jsi to tam chtěl dát. No, tak jsem to povedať. Se mi to páčilo. Je to blbost, je to blbost. Ale je to pravda tak. Na druhou stranu. Či? Ako, hej, ale víš, pro toho, jak to víš, on to myslel trošku jinak, jak to myslíš ty. Proč myslíš? On to myslel ironicky. Aha, okej, jo, teď mi to došlo. Chápeš, on to nemyslel tak, že neporovnávajte ich, ako, že sú rovnako dobrí, ale on to myslel, neporovnávajte Ronaldo s Messim v tom smere, že Messi je niekde úplne inde. Okej, tak Balotelli proste, no. Tak to beru späť. Tak im nedošlo? Ne, právě já jsem to bral tak, že, protože víš co, já osobně to vždycky taky říkám, že neporovnávejte je, protože prostě oba dva jsou bohové. No hej, ale víš, tam byl ten úvod, že pro lásku k fotbalu, víš. No jo, ale to podle mě nevyvrací to, co třeba říkám já, aby neporovnával. Ne, mě keby to pověš, tak mě ti povím, že prestan prostě. No však, znáš Balotelliho líp. Ty a ironia, prostě nechápete se. Ok, jo, jak kdy? Ty to vaše vždycky drbnuté keci. No, aj no. No, pojďte další už, ty netrepu stále já. Ozil se z ústa v Arsenálu, řekl, že je v klubu šťastný. Tak my jsme tiež šťastní, že je v Arsenále. Všichni, kromě fanoušku Arsenálu, jsou šťastní, že Ozil je šťastný a chce zůstat. Já jsem vážně šťastný. Tak já taky. Ne, úplně, já jsem to myslel úplně vážně. Že všichni, kromě fanoušku Arsenálu, jsou šťastný, že je Ezo šťastný a chce zůstat v Arsenálu. Tak. Bo absolutně vážně myšleno. Však jako ono reálně je neprodejný Ezo. Absolutně neprodejný. Ale víš, čemu nechápem? Co? Že jako je možné, že Marcial naběhal menej. No. Teraz ma to napadlo. Ty vole, jo. Ale on byl 100% druhý, alebo ho tam radši nezaradili do té kategorie. A nebo on toho možná nahrál málo, takže ho tam nezařadili. Já si myslím, že ne, kámo, protože ale on toho odehrál málo letos. Ale podle mě je rozdíl, stále vravím, rozdíl běhať a běhať. Například Mata, prostě těž celý život ručná brzda. No, on má vždycky nejvíc toho naběhá z celého toho. Ale on naběhá 14 km, ale povedzme si, ten jeho běh často je úplně nezmyselný, neúčelný. No, jasný. No. Chápeš ma? No, já vím. Hej, já vím, že, já vím. Ako, ale naběhá 14 km za zápas, nebo 13, prostě šialené čísla. A vím si potom třeba Rashforda, nevím kolik toho naběhá Rash, ale on prostě jakým stylem napadá, nebo spíš kolik udělá sprintů, to je podle mě to důležitější, než kolik naběhá. To kolik naběhá, však vyjete to do koše, kolik udělá sprintů je důležitý. Ale no, podle toho nějakého hráče se pozeráš, lebo podle mě u středného záložníka klasické osmičky je důležité, kolik naběháš. Jo, je to pravda. Ale keď si krydelník, tak bereš ty sprinty viac.
Hej. Souhlas, souhlas. Ale ja sa bavím, sprinty sú pro mňa i napadání, nejenom s míčem. No jasné. Víš, a tam to už je podľa mňa potrebný i u stredných záložníkov. Zabudol som, jak sa jedno slovíčko po anglicky. Na co po anglicky? Tak chcem nájsť ten zoznam tých 5 hráčov. Aha, aha. A úplne základné slovíčko mi padlo. No, každopádne jenom, abych sa vrátil ešte k tomu Ezilovi, tak ono je podľa mňa absolútne nereálne, že by ho Arsenal mohol prodať. Ja sa podívam schválne, na jak dlho má Ezil smlouvu, ale jedno je istý, je brutálne preplacený a nikto ho proste nemôže, reálne nikto ho vlastne nemôže koupiť, pokud nepôjde s platem nejak extrémne dolu. Je mu 30, vrchol měl nikdy před 3 nebo 4 rokama a on má smlouvu do 21. No to znamená, že ještě na 2 sezóny. Tuhle plus ještě 2. No to je extrémně dlouho. Mám ten rebríček. No, Martial 8,4 na 90 minut. Kenneth z hore 8,5, Adama Traore 8,5, Lukaku 8,7, Arnautovič 8,9. Mm-hmm. Tak ale Traore je celý život v šprinte na druhej strane, hej, čiže... No jasný, jasný, no. Zajímalo by mě, jestli by tam byl ten Ezil nebo ne, ale je možný, že Ezil toho zase naběhá hodně, jenom prostě tím svým stylem, že ho to nezajímá. Veď přesně, to vravím, že on tam nemusí být, ale akorát prekvapilo ma to, že tam není. Ale on možno naběhá popravdě Ezil možná 11 km, možno to isté jak Mata, víš. Tak, já si taky teďka říkám, jestli nebude mít podobný čísla jako Mata, s tím, že prostě toho naběhá hodně, no. Ale takovým stylem, že... Prostě Jaja Ture, víš, on stojí no. A všetci okolo něho běhají. No jasný, no. Že to raz bol takéto video, pamätáš si Jaju? No kámo, to bolo úplne pamätáš si to? Ja si to pamatuju. To bolo masaker. To... Ja úplne v prdeli. Ja som kvôli tomu videu som udial článek, kámo. Ja viem. To video mne tak rozbořilo, že som kvôli tomu videu udial článek, ktorý byl, no proste zas moje esej klasická, když som ešte psal články. Ale ja som vážne, ja som nevykal tak futbalistu, ktorý má viac v prdeli, jak mal Jaja Ture v tom veci. Jako ja měl nejvíc na parku ze všech, co jsem kdy viděl asi. No, on byl asi nejlenější futbolista. Ještě Berbatov, kámo, Berbatov. No ale Berbatov mu silně konkuruje, no. To je ale jako Jaja Ture hral, dva. Ale Jaja Ture hral středně zálohy, víš. No jasný, a vem si Jaja Ture, Ezil, Berbatov. Tak to by byl jaký trůhelník? Ne, to je teda být top 11 nejlenivějších hráčů, víš. Ty vole, to bys mohli udělat, no. To by byl jiný styl, no. A ne top 11, ale dát je do sestavy. Do sestavy, no. To by byl. I když by si měl asi problém udělat tohle u obránců, no. Dal by som tam Darmia, ten je těž naručný celý život. No jo, ale zase máš rozdíl, jestli je naručné, nebo jestli to má na parku. Prostě Darmian je bojovník. On ako, hej, může být kopito, ale je to bojovník. Ale mně se ta ručná brzda těž páči, víš, keby som tomu pridal, víš, aj ručnou brzdu. Jo, no tak bys mohl dát spíš na ručné brzdě, no. No. Marko Alonso tiež ručná brzda. Jo. Ty vole, no. Tam by byli jiní šéfové. No, to by byl riadný tým. Fellaini Ture. Fellaini je Ture střed zálohy. Ezil nad nimi. Ezil jako desítka, Berbatov útoku. Mata na křídle. Mata na křídle. A na druhém křídle kdo? No nevím, to však můžeš to udělat. Kto málo maka? No tak já bych měl Marciala asi. No ty, protože ho nemáš rád, vole. Pojď to další. Kvadrado opět. Kvadrado chce zůstat v Juventusu, pretože príliš nehraje a je často zranený. No ja by som tam chcel tiež zostať, popravde. Ešte jednou? Tiež by som tam chcel zostať, keby som on... Máš istý titul, dobrý plat. Nechtěl by si radšej hrát? Ja bych teda v pozícii Kvadrada šel mnohem radšej niekam a hrál bych. Hrál by niekde. Tak ako samozrejme, že by niekde hrál. Ja, mne sa v Kvadrado popravde nikdy... extra nepáčil, nikdy som nebol jeho fanúšik. Proste jediné, čo vedel, bolo si kopnúť loptu a behať. Ale behal rýchle.
Na rozdiel od rušných brzd pred chvíľkou, ktoré boli čo. Presne tak. No ale to bolo jediné, čo vega proste. Ale jo, ale ešte centry měl skvělý vždycky. Ja si sa pamatuju, že měl luxusní centry. Mm. Ale... Ale úplně, já si pamatuju jako čistě týpka, který prostě i právě technicky na tom byl dost dobře, ale prostě tragický zakončení. To je pro mě to, co si u Cuadrada vzpomenu, takový to znamení, že, nebo poznávací znamení, že prostě zakončení úplně konec. Pro mě to je prostě úplný prostě iba šprinter, mohl jít prostě dát se náběh, atletiku. Prostě, Goerty, prostě lepší Obertan prostě. Jako, to je úplná píčovina, kámo. Podívej se na nějaké jeho videa, ty vole, jak on právě i technicky na tom byl hodně dobře, nebo je pořád. Já nevím úplně, jak přesně to dokazoval i v Juventusu, ale já se pamatuju ještě z Fiorentiny a on tam byl hrozně top, jako. Jo, potom samozřejmě v Chelsea tam byl úplně špatný, ale byl tam jenom chvilku a v Juventusu tam jim to prostě stačí, protože on uteče. A dřív posílal centry, nebo kdo tam byl, Jorente tam byl, nevím, jestli hrál ještě s ním Jorente, ale a teďka posílal centry na Mandžukiče, že jo, takže on prostě tam je prakticky, v Juventusu to stačí. Takže asi tak. Čiara je prostě vodiace čiara, ako chápeš, prostě tu běhá iba, nikde inde nechoď a běhá hore dole. No? No, super. To sú jak tie psi, čo naháňajú tie zajace, vieš. Si pacient, ty vole. Nemám rád takých futbolistov. Proste Gabriel Obertan, dvojka. Ok, idem dál. Ale aspoň behajú, vieš. Predtým boli hráči, čo nebehajú, a potom sú takí hráči, čo vedia iba behať. Kámo, ja ti pak pošlu nejaké video toho Cuadrada, ty vole. Jak robí, hej, proste. Jak robí skilly. Rabona. No. On tiež mal iba pravačku, nie? Ľavou nevedel. Ne, on ľavou neumí vôbec. Podopieranie iba. Krásne. Tak, no. Tony Valencia. Jdu dál. Alan Ispor vyřadil číslo 90 a bude finančne pomáhať rodine zesnulého Šurala, ktorej neviem, tenhle týden zemřel při autonehodě, kdy teďka nevím úplně přesně, nespomínám si teďka, jak to bylo, jenom vím, že jsem tam něco četl, že nebyl připoutaný nebo něco takového, ale nechci chodit do detailu, nechci tady rozebírat, to nechám někomu jinému, jenom jako info, a samozřejmě je to jako tragédie a nikdy nechcete, aby se tohle podobného nebo něco podobného stalo jako vůbec nikomu. A už vůbec ne nikomu, kdo má prostě doma rodinu, má děcka. To je prostě jako shit, no. Ale na druhou stranu cením Turky, že to vyřazení čísla pro mě není nějak podstatný, ale že prostě budou finančně pomáhat hlavně té rodině, tak to je podle mě hrozně hezký gesto a to fakt cením. To je za mě něco, co asi nemusí udělat úplně každý, ale... Mně se to líbí a jasně nevrátí to celou tu situaci a tak dále, ale určitě to zlepší ty následky. Takže tak, chceš tomu něco říct? Osoučka je zájem v Evropě, ale Slavia ho chce udržet díky velké smlouvě, která má být podle slov šéfa klubu Tvrdíka velice tučná. Tohle jsem si nevymyslel, ale to jsou přímo slova šéfa Slávie. Prostě ta smlouva prý má být na úrovni top 5 světových lig. Jo, že mu fakt mají dát nějakou úplnou raketu a chtějí ho udržet ještě aspoň půl roku nebo rok. Já, co jsem viděl Součka, absolutně to chápu. Já několikrát jsem ho označil jako hráče zápasu, když jsem byl na Slávii. Fakt je výborný a z mýho pohledu jednoznačně má prostě na top 5 lig. Nechci říct, že prostě může hrát kdekoliv, ale je to hodně takový. Přemýšlím, ke komu bych ho přirovnal, tyjo. Ale, no. Mně na manažerovi hraje prostě halfbacka, defenzivního záložníka. No, to je jedna věc, jenomže on právě hrozně často se vydává dopředu.
na, on takový výšek, on má ty dlouhé nohy a prostě chodí do, z té druhé vlny a dává i docela i dost gólu. Hej, ako ja ho nesledujem, ho neviem ho nikomu prirovnať ani tak, ja neviem, ja som si ho kúpil do Nottinghamu. Takže už hraje Premier League, inak postúpil som. A hraje Premier League, hraje celkom fajn a nehraje takého halfbacka, ktorý má vlastne pokyny, ako pri rozohrávke ešte chodiť ku stoperom a rozohráva mi to. Aha, ale aha. Či to je reálne, ako hraje, neviem, ale na manažerovi je celkom fajn. Za 4 no, mega ho slaví a pustí. No on je spíš takovej behavý typ hráče. Aha, behavý, tak, tak na manažerovi mi tam nehraje proste. Okay, hraje okay, mi proste okay. Úplne defenzívneho záložníka. To len tak, no? Keď sa povie Souček, to ma napadne proste futbal manažer. No, a stredová trojica, Souček, Watson a Osborn. ale ne, když se vrátíme k tomu Součkovi, tak... nebo takhle, spíš ani... Ale on je velmi, velmi vysoký, ne? Jo, je právě. No, to vím. Ono... Jak to jakoby... Takhle, na co jsem se chtěl primárně zeptat, je to jednání té Slavie, jestli udělal bys to stejně, že bys mu úplně nějaké přestřelil smlouvu, anebo bys ho spíš v létě prodal? Pro toho za jaké prachy? Myslím, že když keď slaví někdo 20 mega nebo 15. 20 tak... kámo nikdo nedá, to je úlet. To je veľa? To je 20, já nevím, jaké ceny jsou slaví. 15, 10? Tak, tyvo, jakoby 10 si myslím, že jakoby byla hodně dobrá cena. Nebo 10 by byla taková podle mě optimální 10? Cena. Jako nevím, za jaké prachy chodí a futbalisti. Kámo 10 je hrozná raketa, vím si, že... Aj. Tak když se prostě podíváš, tak Moutinho, dobře, je o 5 let starší, ale João Moutinho šel před tohle sezónu za 5, ty vole. No, dobré, ale... Víš, jakože jasně, potom tam máš i Solankyho, že šel za 20, že jo? No, však... Ale... Takže jako záleží, takže jakým stylem se teba, to podíváš. Pro teba je 10 ale... tak optimálně? Já si myslím, že pokud by dostali nabídku 10, tak by ho měli prodat. No za a víš, jsem... toto, že to jde o to, že či si tam necháš dobrého hráča, alebo za 10 kupíš dalších troch, kteří ti budou hrať. Tak jako 10 mega v české lize, kámo, to je extrémně, extrémně hodně. Když nevím, za kolik je ani nejdražší nákup v české lize, škoda, že nejsme live, by nám to někdo napsal. Netuším, ale... jako pre mňa je to úplne ako, že ja netuším vôbec, za aké cifry. Jako 10 mega je hrozne moc, to... Hej, tak to za 10 je... keby šiel, tak to by bolo fajn pre Slaviu. No určite, by... určite. Hele, vem si, že sa řešil, řešil sa ten... No úplne, vem si, hele, řešil sa z Plzne, Krmenčík sa menuje. Jo, to poznám, ten no, na Instagrame a sleduje. Teďka bol půl roku zranenej. Ale on se řešil, že měl úplně top formu, dával goly v evropské lize jo, a řešilo se, že má jít za 8. Aha, útočník. Jo? Pardon. Tak útočník. Ale kámo, ten Souček je podle mě jakoby prostě tak dobrý a hlavně v té evropské lize on byl několikrát ve výběru i kola, takže já si myslím, že takých 10-12 by za něj mohli dostat. Tak keď to vraví, že 12, tak potom by si tam kupili polku týmu dalšího nového. No jasně, to je úplně nesmyslně moc pro český tým, že jo. Ale jsem na to zvědavý, on jako už není úplně taky zase nějaký talent, jo, Souček. On už 24, není 18. 25 mám, myslím. No jasný, právě. No, nevím teďka přesně, kolik má, ale... 24 se mi myslím, že má. Podívám. Se mi zdá, že má. Se mrknu. Mám ho v týmě na manažerovi, 24. 24. 193 cm. 192. Zlé info. No kámo, vidíš to? On dal 10 gólů a 5 asistencí a to hraje defenzivního záložníka, ty vole. Ale treba pozrieť, jak dal? Nějaké rohy? Alebo štandardky kope? No jasné, ze standardek. Vysoký je, no. Ale ne tak ze standardek, ale i ze hry určitě něco dal. Tak celkově za celou sezonu má 14 gólů, 8 asistencí. Tak to je pěkně. To je jako hrozně velký číslo. Na defenzivního záložníka je to úplně jako úlet, že jo? No to, jak by dával, jak by to bylo iba goly s rohou, tak to je jedno, prostě 14 no, je jeden. To je fakt úlet, no. To je raketa. No. No takže jsem zvědavej, jak to nakonec no, tady dopadne. Takže kecáme asi 10 minut o futbolistovi, kterého jsme viděli 5krát dokopit spolu, že 10. Ale no, kolikrát já jsem ho viděl, ty vole? Já raz. No tak ty jednou, no. Já jsem ho viděl jako ve všech zápasech Evropské ligy, nebo ve všech zápasech vyřazovací části Evropské ligy. Kromě venkovního zápasu s Henkem, ten jsem jako jediný neviděl. Domácí jsem byl. Čili to nějakých 7 zápasů? No, asi jo. A potom jsem byl asi 3krát na Slavii letos, byl jsem na derby a tak, takže... No, dalo by se říct, že 10-12 zápasů jsem ho viděl max.
Ale tak nekecáme jenom o něm, ale i o tom, víš, jakoby, i o té ceně a jestli se vyplatí ho prodat, udržet. Otázka, no. Predať. Já bych byl taky asi spíš za to, no, že... Ale pre něho je to kámo hrať Českou ligu. No jasný, a právě oni přerostli, že jo, dávno. Může jít do Talianska, tak jdeš do Talianska ale, prostě. Víš co, a teď si vem ale druhou situaci, jo. Oni se teďka dostali také daleko ze Slaví v Evropské lize a vem si, že oni příští rok budou hrát na 90% Ligu mistrů, pokud vyhrajou titul, a což si myslím, že se stane. Tak oni budou hrát Ligu mistrů a teď tady bude další point. Oni ho chtějí udržet kvůli té Lize mistrů a pustit ho až v zimě, že jo. Mm. A teďka ta situace. Chceš si zahrát Ligu mistrů, kterou už si možná nikdy nezahraješ, protože i kdybys byl ultra top a dostal se třeba do Evertonu, i když si myslím, že na Everton on nemá, tak za Everton si tu Ligu mistrů nezahraješ, ale budeš hrát Premier League. Uh-huh. A já jsem teoreticky... tu Ligu mistrů nebral, ale tím pádem je to jasné, že pohodě až v zimě. Myslíš? Aha, to dává smysl. Hmm? Zahraje si 6 zápasů Ligu mistrů, vyčapu Real a uh-huh. A v zimě prestupy. Proč ne? To by dávalo smysl. Dávalo by to smysl, dávalo by to i ten plat a proto mu možná teďka chtějí napálit takhle velký plat, aby ho udrželi aspoň ten půl rok. No a věděl, že potom ho strelia. No jasný. To dává smysl. Já jsem jako Ligu majstrov vůbec to mě ani napadlo, ale jo, potom by to už aj možno z pozície toho Součeka dávalo trošku smysl, že zahrám ještě půl roka slávy a jdem preč. No tak jsem rád, že jsme to neukončili a ještě jsme to... probali do detailu 12-minutového Součka. Aha, máme tady i Slováka, abys nebrečel. Tak si to přečti, ať to máš radost. Hamšík přiznává, že fotbal v Číně je o něčem jiném než v Evropě. Je to šok? Ne. Četl si, co on říkal, nebo ne? On jsem čítal minule, no včera jsem čítal, že už bolo, že talianské médiá Hamšíkové slova akože prekrutili. Aha. Čiže, tak ale neviem, čo presne tam bolo. Ale neviem, či to boli tieto slova, ale niečo Hamšíkovi o tej Číne tam bolo. Aha. Niečo také negatívne, že vraj. A potom som videl článok, že ako bolo vyjadrenie Hamšíka, že proste je to prekrútené, že nepovedal to tak. Uh-huh. Ako to no, povedal, ale neviem, o čo išlo, ale viem, že niečo no, to bolo s tou Čínou, že nehraje dobre, alebo... Něčo no prostě tak ono se tam prostě řeší, že on prostě má odehraných nějakých 5 nebo 6 zápasů, ale, nebo já se podívám, abych nekecal, řeknu přesný číslo, ale nedal ještě gól ani asistenci za tu dobu. Což jakoby od gólovýho záložníka se docela očekává, že prostě... Ale Hamšík už posledné 2 roky, kámo, nie je gólový. V čase největší slavy dával 10 za sezónu. Ty vole, 10, jo, ty si blázen dával mnohem víc. Ale kde, v talianské ligě dal 10. Ale, no dobré, ale pokud se bavíme v celé sezóně, tak měl určitě víc. No, podle mě těch 10 je průměr. No, jenom 16, 17 jich měl 15 a 14 asistencí, kámo. Ale v sérii A? Ne, v sérii měl 12 a 11 asistencí. No a to ale... byl ten, a to myslím, jeho nejlepší ročník. A potom, nevím, kolik dával dokopy, ale vím, že v sérii A je stále okolo 10 dával. Lebo o tom som raz robil video a prosím dal pravidelne dával tých 10, 9, 11 v sérii A, 8, 10 a tak. No okej, okay, v sérii A, ale akoby... Tak celkovo samozrejme niečo tam pridal, nejakom... No pohári, ale ty čísla měl brutální prostě. I tady koukám o 2 roky potom, sezóna 14-15, má 13 gólů, 16 asistencí. Má, lebo hral 10, ale potom si to pozri pod Sarim. No čak to je pod Sarim toto. Toto je pod Sarim? To je 14-15, to tam byl Sari, ne? Nie, ja myslím, že jo. Sarri 14-15, to nebolo až 15-16, ale... No ty vole, možná, že ne. Protože on tam byl jenom 3 roky, kámo, tak tam nebyl. Asi byl 15. No ale stejně tu jednu sezónu pod Sarrim měl 14 gólů. No ale potom 16-17. ho stiahol na toho záložníka stredného. No tak, ale tak to už jako... je zase jiná písnička. No to je jedno, každopádně prostě v Číně jako mu to tolik nejde a asi ani nemá jako takovou motivaci, že jo, v té Číně prostě. Ale to je také zase opět, někde to Hamšíkovi. Víme mi, kdo okolo něho běhá. Víš, prostě jaký je ten tým reálně. To je druhý point. A na jakým postu zase hraje? No? Kde hraje, kdo okolo něho hraje, jaký je ten tým, či to oni utučí na titul, alebo prostě hrajú ostré tabuľky, absolútne netušíme.
Inak, to je taky, také celé vytrhnuté z kontextu. No jasný, on jinak Marek tam ještě vlastně říkal v tom, že ten fotbal v Číně, že je úplně jiný, než ten, na který je zvyklý v Evropě. Nevím, v jakém stylu nebo v jakém kontextu to myslel, jenom řekl, že je prostě ten fotbal v Číně jiný. A tím nemyslel, že podmínky a tak dále, ale bavil se čistě jako o těch zápasech a že si na to musí zvyknout, jakoby... Prostě nevím, jestli to bylo tempo zápasu, nebo víš, já jsem čítal to, že chce něco povedať s tým spoluhráčom a nevie čo. No lebo taky, tak, to tam taky bylo, no. No, to jsem čítal. Čiže to není to len o tom si pozrieť niekto, že Hamšík nedal ešte ani gól, napísali o tom neskutočne brutálny článok, nadpis hlavne, ale treba za tým hľadať aj niečo iné. A ve finále prosím Mára nemá komu co dokazovať. Asi tak. Víš, akože... To je to stejné, co se bavíme se Šavim, jako co on má komu co dokazovat, víš co. Asi tak. Kdo by ale ještě někomu mohl něco dokázat, je Vilas Boas. Vijaš Boas, ty Vilas Boas. Vijaš Boas, no. Val je J. Je J. No a každopádně se chce vrátit k trénování, ale jenom na 5 let, že prostě nechce trénovat dlouho. Prostě 5 ročnica, klasická, komunistická. Okay. Vážne, tak to bolo. Komunisti robili 5 ročnice, tak aj on chce 5 ročnicu si dať jednou a skončí. No a nemyslím úplne, že on je komunista. Bude plniť normy na 150%, ako sa plnilo niekedy. Nestačil včera diepis, ešte dneska jeden politiku. Teda. No, ale princíp je ten, že on tiež trénoval, myslím, niekde v Číne alebo v Japonsku naposledy. No, v Číne, no. No. Co si tím chtěl říct? Nevím, to tak napadlo s tím Jamčíkem, že on tam byl. No. No byl, no. Ty vole. Tak. Myslíš, že třeba ještě dostane šanci v nějakém top klubu, protože... V top ne, čo si. Kto ho vezme. Ne. Tak ono se, jeho jméno se skloňovalo i s Reálem, v momentě, kdy tam ještě nebyl Zidane, že jo? To je to riadný shit. Ale vykončil brutálně dole, až on vystřelil, ne, potom... No, on měl s tím Portem obrovský úspěchy. No. A pak nic. Asi tak. Šel vlastně do Chelsea, pak byl tuším v Zenitu, jestli byl. Ty vole. Hledáš to? Slyším, že tam něco klikáš totiž. No jo. Ne, píšem si so ženami. Však bys to žádná nepsala. Yes, byl v Zenitu. Na to ten jsme zabudli. Jasné, v Tottenhamu. No tak, Tottenham a pak Zenit, no. A pak Čína. Ty vole, on paradoxně nejvíc zápasů měl Zenitu, odkoučovaných. No, v Porte byl rok, v Chelsea byl rok, v Tottenhamu byl rok, v Zenitě 2, v Číně rok. Uh-huh. A teraz se trvať 5 rokov, že to vystřídá 4 kluby, borec. No, to ještě má co dělat. Zase nebude nudit aspoň. No, jdem dál. Neymar po finále poháru udeřil fanouška a čeká ho disciplinární řízení. Viděl jsi to video? Iba obrázek. No, video jsem vlastně viděl. Viděl jsem video. Jo, ale jakoby nebylo to nic, nikoho neudeřil, jo. Prostě jenom tam jakoby po něm máchnul rukou, ale prostě nepraštil ho. To je jedno, neprofesionálně aj tak. No jasně, že je to neprofesionální, tak je to Neymar, tak u něj mal, mal zatlieskať, prostě prehráli si pohár sami. Prehráli zres. Ben Arfa sa mi mohol smiať a proste mal prieť prehru. Souhlas. A na druhou stranu proste, jako jo, na druhou stranu jo, ale na druhou stranu víš co, ty vole, co má takýhle týpek, mu proste ho tam něco provokovať. Ale kámo, prosím ťa, prehrali zrej s maličkým klubom, ktorý je 8. vo francúzskej lige a ide okolo teba najdrahší futbolista planety, tak jasne, to čo chlapi, vieš, nejak si to posrali, vieš, ja by som no, tiež... Otázka, čo mu zase řekl, že jo, víš co? No, ako nevieme, čo mu povedal, ale to je jedno proste, určite by som aj pred Neymarom oslavoval, však to je proste, taká vec sa stane koľkokrát. Chápu, pokud oslavoval, že jo. Ako, ale nevieme, čo mu povedal, vieš, keď mu povedal, že ty, vieš, a tak ďalej, tak proste OK, ale... Vieš, keď proste sa len tešil, alebo povedal niečo no, vyrývačné, vieš, že... No, to teda, tak to by taký pochopil. Aha, milionári a prehrali ste s nami, vieš, tak... Mm-hmm. Tak no a čo, tak Neymar je magur. No každopádne, čo dostane bolo. Zase trest, jo, tam no, je to asi jasný. No, chudá chlap.
Potom sa v marci zase zraní, pôjde na karneval. Tak, ktorý si mu ty obhajoval. Takže zlatá lopta z toho nebude zase, no. Škoda. No. Máš tam ešte ďalší. Poď. Silasen potvrdil, že chce odejít z Barcelony a pravidelne chytať. Správny krok. Fakt? No jasné, on by chytal aj úplne inde. Však ty stále vždycky im doporučuješ, aby si nezústali a teďka správny krok. Však ale je dvojka, je dobrý, ty kokso, tak... Není to Pinto. Kam s Pintem bola sranda práve. No dobre, tak preto bol na lavičke, že s ním bola sranda, ale proste si zase nedobrý. Ne, ako samozrejme, ja som vždycky pro to, aby tí hráči chceli hrať. Jednoznačne, takže... Ako jednoznačne, proste cez Ter Stegena nemá na ňo, ale má na to, že by chytal v top klube, alebo v dobrom klube, co? Minimálne. V top klube, to ne, kámo. Tak dobre, tak v top klube, dobre, tak... Neviem. Nechytal by... Neviem, nie, v Juventuse, možno tam, hej. Ale no nie. Tam určite ne. Ale proste má na dobrý klub. No má na kvalitný klub, ale určite ne na top, aby... Dobre, to som sa rýchlo opravil, ale som nestihol. Dobre, v Atletiku by nechytal, ale proste neviem. No to určite ne, no. Niekde by chytal, nenapadá ma nič. Chytal by v top klubu, no teď si zrovna nespomenú ani žiadny prúmierný. V Dortmunde by chytal, no, tak ja neviem. No. Okay. V Frankfurte, neviem, hoci kde proste, chytal by, chytal by hoci kde proste. No chytal by v nejakým top klubu, třeba ve Frankfurtu. Čak som sa ve finále Európskej ligy, čo chceš? No práve. A sú tretí. Neviem, ale proste v dobrom klube by chytal. Neviem kde, ale v dobrom by chytal. Ve Frankfurtu, musí do Frankfurtu. Čo ale Frankfurt top klub, není top? No a hlavne tam chytá Trapp, že jo, takže ani si nesem istý, jestli by tam chytal. Trapp odíde, dobre. Do top klubu. Dobre Torge... fiky chytať. No. Tá, no, to je velice top klub. Torgen Hazard se dohodl s Dortmundem a čeká se pouze na finanční dohodu obou klubů. Predpovedali jsme to. Tak, predpovedali jsme to a... My jsme už to jenom jednou řešili, jenom tohle, asi jenom taký potvrzení, že už se to děje ten přestup. No, to bol úplne prestup, ktorý sme povedali, že ten sa stane, lebo to úplne pasuje do seba. Jo, určite. A tak sa aj stalo. Proste no. Máme asi lepšiu úspešnosť, ako niektoré médiá s tými prestupami niekedy. No, to asi. Ale som vedavý, že keď bude popravde, keď ostane Sancho, tak bude Hazard, Royce, Sancho. Trojka ofenzívna, pred ním je ešte útočník. Celkom zaujímavé. No, a tak si však teďka tam taký hraje Pulisic ešte. Ale Pulisic hlavne sedí. Neviem teďka, jak hrál ty poslední zápasy, ale i, dobře, i když nepůlišíš, tak tam je Larsen. Larsen, no, ale Hazard má dobrou sezonu, má asi 12 gólov minimálne. Jo, já vím, ale tak on jenom nahradí Larsena, anebo Pulisiče. Tak Pulisiče jako... skôr by som povedal. No tak Pulisiče ne. Respektíve Guerreira, ktorý hraje dosť často ľavého záložníka, krídelníka. A jak by potom ale teda hráli? No veď som povedal, Hazard, Royce, Sancho. No a kde máš Larsena? Larsen by nehral. Tak v tom prípade by nahradil Larsena a ne Guerreira, ne? Jak? Ale však Larsen nehrá tiež v základe každý zápas. No. Ja sa podívam, jak hrajú poslední zápasy. Že nekoukám ako na tú Bundesligu, že neviem, jak úplne hrajú v lize. V čase, keď mali najlepšie výsledky, hral Delaney, Witzel strednú zálohu. Kraje hral Sancho Guerreiro a potom bol útok Getse Royce. No ja si pamatuju, že často práve hral ten Larsen spíš. Ale jo, teďka co tu koukám, tak to tak je. Prosím ťa, máš vo mňa pochybnosti? Však stále, každý den. Čiže buď pôjde Azar. No je to i není proste, ty to se... Ze 4 zápasů hrá dvakrát Larsen a dvakrát Guerreiro. No. A každopádne Hazard vyhrá aj pravo aj ľavo, Sancho vyhrá pravo aj ľavo. Môžu hrať obaja naraz. Čiže jo, budú hrať obaja naraz. Royce bude hrať podhrot. A v útoku bude, neviem, zlatý chlapec Getse, najlepší hráč. No, nebo spíš Alcácer. Opäť to bola ironia. No, ono to zase taká ironia nebyla, pretože Getse hraje v základu. Ja viem, že hraje, ale ja s tým nesúhlasím, ani sa mi to nepáči absolútne, vieš, že hraje Getse v útoku. Preto som povedal, že zlatý chlapec nemeckého futbalu, Getse. Okay.
To vyznelo dosť ironicky, podľa mňa. To bolo fantastická ironia. Vynikajúci. Inak otázky budú tentokrát nutné, vyberal ich Praža. Žiadne vtipné veci. No a tam by byly zase strašné. Tam prostě byla otázka, kam by přestoupil nějaký průměrný hráč, třeba Ronaldo. Takže prostě, jako to jsou otázky, když vyberáš ty, tak je to postižené. Ale aspoň na závěr nějakou vtipnu dáme. Já tam no až jak už jsem dal teďka jednu vtipnu, to už stačí. Je tam vtipná nějaká? No tato. Ale pak musí, být na závěr, musí být no na závěr. No pak tam je otázka. Vilko, co si myslíš o tom, že Práža má na každém videu průměrně o 3000 víc views jak ty? Ta se líbila mně. Není tam tak. Je tam taková otázka? Tak ty se nesměješ. Lebo to není vtipné, lebo on to by víc komerčně. Prostě pozri, to nerovím na... komerčně, to je kvalita. Pozri, když se na jeho názvy. Vyhrajeme okay. Si Ligu mistrů, ještě prostě. No však ty stále odmluvíš o tom, že vyhraje. Už si mohl takhle názvu, vyhrajeme si zlatou loptu. To by bylo úplně už to otázka. Kámo, to je kvalita videí, to je neustále sdílení. Mm. A tak. No, pojďme dál, zase teď řešíme hovno, jak na manažeru minule. Vyberám tu otázku. Co? Vyberám tu otázku, vtipnu. No, hovor. Pojďme nějaké normálné. No, veď choď. Prosadí se De Jong v Barceloně? Ano. Jo, dobre, no. Poviem celové tu, áno, presadí sa. ok, nebudeš tomu nic říkať. Ale tak určite sa, ako za mňa sa presadí. Však je to talentovaný futbalista, má kde hrať, bude hrať určite stále, ranec peňazí proste. A kde? Jako víš, jakoby kde si myslíš, že třeba bude hrať? Myslím si, že momentálne bude hrať stredného záložníka, že ešte bude hrať Busquets. Místo Rakety? Áno, a že potom... Je dosť možné, že nahradí Busquetsa. No, to je asi dosť istý spíš. No, ale ešte si myslím, že to Busquets potiahne. Že ešte ho nenahradí akože úplne, že to nebude... Ja si taky myslím, že by to bol zbytečný, no. Že nemyslím si, že to bude tak, že hraje Busquets, nehraje De Jong. Bude to, že hraje jeden aj druhý. A možno s Arturom, trojka. Mm-hmm. Ale že z dlhodobého hľadiska tam potom sa presunie De Jong na Busquetsovú pozíciu a niekto tam iný príde. Mm-hmm. A oni už sa teďka môžu točiť, víš, že Busquets môže dostávať častej voľno, on no, prakticky stále nemá voľno. To je to asi tak, čiže tak presadí sa proste. Mm-hmm. Rozkecali sme to trochu, ale proste presadí sa. No, nešlo primárne o tú jeho pozíciu, že jo, pretože to, že sa presadí, je jasný. Momentálne proste v strede zálohy klasika osmička, no, no. Z dlhodobého hľadiska šeska. Tak a na co som chtiel upozorniť ja, že... Mám otázku. Tak na konci, ale aspoň. Dobre. Okay. A to jsem chtěl upozornit, že Busquets prostě hraje furt. No, on nemá prostě čas na oddych. Tak, tak, tak a jemu to taky hodně prospěje, že konečně nebude muset hrát každý zápas. Tak, tak. Takže tak, čo si myslíte o pravidle o vonkajších góloch? Malo by ostat, alebo je zbytočné? To je normálně. Pýtam se, lebo jsem čítal, že UEFA rokovala o jeho možnom zrušení. Ty nevíš, či to je slovenský text, že? Čo si o tom myslíš? Keď treba zmeníš prízvuk, jazyk. Taká to je katastrofa. Jole, z kmeňa, keby si nejakého bol. Čítaj to normálne, bože, vy Česi vôbec neviete po slovensky. Povedaj mi tvoj názor. Povedz mi tvoj názor. Tak, ty ho ale povedaj. Neviem, asi si myslím, že nech to ostane tak, jak to je. No, ako taký, určite bych nemienil pravidlo o vonkajších góloch, protože je to jako zábavné podle mě. Že jak by to jako bylo, že byste dali stejně gólu doma i venku a nikdo by to neřešil, tak je to podle mě prostě... Ty no, vole, že by to šlo do predĺženia, víš, prostě, že jedno, prostě je remíza do kopí, jde se do predĺženia. Že ale jedno ne, prostě čisté. Ale ne, ako, to je to... Dalo by to zmysel těž, podle mě, nebylo by to od věci. No, nebylo by to úplná píčovina, jako když přemýšlím nad tím zrušit offside. Ale což reálně se řešilo, jako když Van Basten ještě byl v tom vedení, ty vole. On nebyl v vedení, to byl iba jeho názor, ne? No, ne, on ne. Nebyl ne, v vedení. No, to byly jeho že, také pravidla, které chcel, no, že by padalo viac gólov. Je to možné, no. No to je jedno, prostě Van Basten úplně magor. A... No, je to borec. No, to by se to líbilo. My s ním o čem točit videa pak. Tak je to pičeviny zase, ty vole. A no a každopádně taky jsem za to, aby se nic nerušilo a prostě to zůstalo tak, jak to je. Je dobrý nějakým způsobem posouvat fotbal a technologie dál, ale ne tímhle směrem. Takže tak.
A myslíte si, že je Ederson jeden z nejdůležitějších hráčů City? Za mě určitě způsob, jakým jednak chytá, ale hlavně s jakým klidem rozehrává, je nedocenitelný. Čo pověš? Já jsem to myslím už docenil dost. Docenil jsi to dost? No jasné, Ederson je boh prostě. Je to machr strašný. Souhlas, no. A jednak plní aj to, že chytá dobre, ako také klasická primárna funkcia brankára, chytá loptu. Ako bolo by fajn, kdyby golman chytal. No. Ale ja tak, vieš, tak proste boli brankári, neviem, takí, že mali s nohou, vieš, ale nechytili ani chry. Akože vedeli hrať nohou, vieš. Aha. A možno neboli až taký dobrý v bráne, ale Ederson má aj jedno, aj druhé proste, komplex. No a hlavne Ederson je lepší než všichni ty, co hráli dobře nohou a neměli chytat. Však celý Bravo, o tom se stále mluvilo, už umí hrát dobře nohou. Víš, toho jsem presne myslel. Napríklad. No ale kámo... Pritom není nohou až taký extra. Ty vole, ani z poloviny tak dobré jako Ederson. Kámo, no. Já až když jsem viděl Edersona, tak jsem poprvé pochopil, co to znamená, že golman umí hrát nohou. No. Fakt Ederson je ten golman, který mi ukázal, co to znamená, že někdo umí hrát nohou. Kámo, Neuerovi se vždycky říkal, že on umí hrát nohou a ani píču. Ale Neuer byl hlavně známý tým, že on má no, výběhama. Ty výběhy, to je jeho, to beriem. Ne, to souhlasím, ale o něm se vždycky říkala, že i rozehrávku má hrozně top, což vůbec není pravda. Tak oproti Edersonovi nemá, no, ale na tu dobu mal oproti ostatným úplně top. Ok, oproti takovým prostě tým. Prostě Ederson to brutálně povýšil, jako úplně no, na jiný level. Úplně. Že ještě aj Neuer pri něm vyzerá úplně jako žiačik, ale Neuer na svoji dobu mal tu rozhrávku nohou brutálnu. Měl jí dobrou, podle mě neměl brutální nikdy. Ale tak dobré, keď si to porovnáš teraz s Edersonom, tak prostě nemá na něho nic daleka. Ale keď si to vezmeš, když ještě Ederson. Ale víš, není to jenom Ederson, je to Ederson s ním podle mě začal, že byl první takovejhle. Ale, nebo ještě předtím jako, no, Valdés jí měl dobrou, ale zase to není ta úroveň toho Edersona. Ale teďka už máš Alissona, máš Stegena a to jsou prostě golmani 100%. Teraz už to ide prostě riadne, už sa to bude dbať na to, aby ti brankári no. Prostě kopali do lopty. Určite. Poď tu další, to je tvoje. Kedy sú streamy z FM? Štvrtky? O 6. FM je manažer. Pro lidi, co nekúkaj. Aha, ja, že to pre mňa hovoríš. A štvrtok o 6. Stále. Po väčšine. Pokud tak nestreamuje veľko. Ja nestreamujem, proste mi to nejde. My začíname, keď streamujem ja, tak začneme o 7 a streamuje Lukas. No, ty vole. A kedy budú ďalšie diely Vilko manažera? Nebudú, ja už som s manažovaním skončil. Nebudou žiadne Vilko manažer už? Ja už som skončil s manažovaním. To zase... tam něco trepeš, nebo to musíš tak nějak, já nevím, kdy ti mám ravážně. To vždycky jebeš nějaké. Už bude mi Vilko asistent. Už nebude Vilko. Ježiš, ty jsi magor, ty vole. Ale ne, tak jako letos asi žádný manažer, já třeba žádného manažera teďka neplánuju, ale před sezónou 100% budou manažery, no. A asistenti. Asistenti budou taky, no. To bude moja špecialita. To bude tvoje, no. Ty bys mohl mít nějaký taký kanál o tom, ty vole, o kanálech. Ty bys mohl mít vystavený kanál, vole. Vilko Scout. No, Vilko Scout, no, to by ti vyhovovalo. Vilko Scout, název kanálu, kanál, vole. Ty vole. Další otázka, pojď. Real Madrid a Barcelona se neodmítá. Platí to ještě? Tak opýtajte se Stuonyho, on ho odpově. No, ok, na jednu stranu a na druhou stranu to pořád platí. Asi tak. Určitě. Vždycky se najde hráč, který to odmítne. A určitě spoustu hráčů odmítlo Barsu, odmítlo Real. Ale ve finále... když se podíváme na nějakou tu většinu, tak si myslím, že drtivá většina hráčů, pokud by se jim ozval Barca nebo Real, tak tam jdou. Myslím, že absolutní drtivá většina hráčů, a to se bavíme o těch hráčích v top klubech, si myslím, že kdyby se jim ozvala Barca nebo Real, tak ty hráči minimálně o tom začnou hodně přemýšlet. A spousta z nich si myslím, že by se za tím přestupem i šla. Prostě... to jméno mají pořád největší, ať fandíte komukoliv, tak... v momentě, kdy se ozve Barca Real, tak je jedno, jestli hrajete za City, za Juventus, za Bayern, za Liverpool, United, to je to jedno, za koho hrajete.
prostě v momentě, kdy se ozvou tyhle dva týmy, tak drtivá většina hráčů tam jde. A je to podle mě někde i zakořeněný v tom, že prostě víš, máš i taky ty věci, i ty individuální, že ty hráči jsou tam pod větším tlakem, ale jsou tam i víc oceňovaný. Tím chci říct, že není náhoda, že vítězové zlatého míče jsou dost často z Barsy nebo z Reálu. Když se podíváme na nějakou statistiku, tak oni mají úplně obrovský procento tam. Takže tak. Jdu další, co tam je. Co si myslíte o situaci Bale'a? Real se ho chce zbavit, ale chce za něj přesto mega. Mu dovolit to hostování. No prostě hrozně dlouhá otázka, zbytečná, ale podíváme se jenom prostě na to, co se týče toho Bale'a. Neřešili jsme to náhodou minulý rozkecáno? Minulý stream. Na manažerovi. Jo. No to nevadí, tak když jsme to říkali na manažerovi, tak to můžeme říct tu. Za mě třeba Bale je neprodejný hráč. Je nereálné, aby ho někdo za ty peníze koupil. To je stejná situace jak Özil. Má brutální plat, je starý a nikdo ho prostě nemá šanci koupit. To je, pokud nepůjde Real s cenou extrémně dolů a Bale s platem extrémně dolů, tak nemá šanci odejít. Podle mě. Je to taká situace úplně bez jakéhokoliv východiska. Co myslíš ty? Takzvaná bezvýchodisková situace. Tak. No, jdem dál. Jsem chtěl říct, že bezvýchodňářská. No to by bylo dost trapné, kdyby jsi to povedal. No právě, proto jsem to nepovedal. Jsou grávy. Valvedel už mali, ne? No, to je pravda. Takže pojď tu tvoji otázku, zase si tam našel nějakou pičovinu určitě, ale dávej. Čekaj, ještě tu dole další. Word má dva strany, dvě. Je už tam. A jo, aha. Stojí nevšim, tyjo. Stává se zase z nizozemská futbolová veľmoc, když Nizozemsko bude hrať Final Four Ligy národu a Ajax Dox pravděpodobně vyhraje pravděpodobně finál Ligy majstrů. Ale řekl jsi to správně, pravděpodobně vyhraje. Nevyhraje. Však podvědomně už ti to tam jde do té hlavy. Nevím, asi by som povedal, že počkáme, lebo mladíkov mají dobrých, stredná generácia žiadna, takže uvidíme. No a těch mladíků hlavně není zase tolik, když se podíváme na sestavu Ajaxu, tak... Neres čistý Holanďan, no. Prostě rodiny, v Amsterdame. V Amsterdame, jo. Akorát začal reprezentovat Brazílii, že ho to nebavilo v Nizozemsku. Bol na karnevále, keď bol zranený. A ja budem Brazílčan. No, šiel s Neymarem na karneval, ale ne, jak říkal Veľko, uvidíme. Počkáme. Komanda generácia je celkom fajn, Berch fajn, Depa ešte, keď ho tam berieme do tej mladej. De Ligt, De Jong, celkom OK, Van Dijk. Tak mají tam zajímavý hráče, prostě jenom ta obrana. I ten Blind jako není úplně, nebo teďka v tom Ajaxu se mi fakt líbí, jak hraje, takže oni tam mají zajímavý hráče. Ale jo, prostě stoperská dvojice. Tak stoperská dvojice je super. To je top. V záloze máš prostě toho De Jonga, máš tam Depaye, potom otázka prostě, aby tam někdo dával taky góly, že jo. To je dost podstatná otázka, ale... No, prostě potřebuješ tam nějakého Van Persieho, no. Prostě aspoň. No prostě někoho, prostě za mě to ještě není úplně top. A môžu byť aj vo Final Four Ligy národov, ale proste... Však to stejne nikoho nezajímá, to není... Ja ani neviem, že sa to hraje. Nebo ja ani neviem, že sú ve finále třeba. A tak, čiže počkajme si. Na Portugálcov, na Francúzov nemajú absolútne šírku. Ani na Portugálcov. Kvalitu. Portugálcov by vyklepali. Kámo, Portugálci majú prehru. Ale ja to hovorím na schvál, lebo viem, že im fandíš. No, ale oni majú hrozne nabitej mladý tým práve. O nich udělám video nějaké, ty vole. No pojďme dál, protože Portugalce jsme řešili minule. Koho by měl Arsenal v létě posílit, aby byl konkurenceschopný v boji o titul? Všetkých. Ale ne, jakoby všetkých. Ale stopera určitě. Jednoznačně. Jednoznačně stopera. Střední záložník jednoznačně. Tak. A křídlo jednoznačně. To jsou tři křídlo posty. Pro toho, co chcou hrát. Lebo oni mají dvoch top útočníků. Top, ktorý by možno mohli hrať aj obaja, ale krídlo nemáš. Mieli hrať obaja. No. To je otázka, co chtiej hrať, no, ale tak za mne... Vieš, lebo keď máš takých dvoch útočníkov, tak na 4-4-2, no proste nedáš tam na krídla, neviem, Marciala s niekým.
Vieš, čiže možno ide skôr do toho diamantu. Keď chceš diamant, potrebuješ určite stredného, možno aj dvoch stredných záložníkov. No tak, takhle, inak to zmením. Buď stoper, střední záložník a křídlo, anebo stoper a dva střední záložníci. No, podľa toho, čo chcú hrať. Ako za mňa... Tak, ale ty tři hráči musí být úplně top. No. Pokud se chceme bavit o titul, musí být prostě top hráči, kteří tam přijdou a budou to lídrové toho týmu. Nebavíme se o nějakých hráčích prostě tady z Evertonu nebo z Bournemouthu. To musí být top hráči, který, pokud se bavíme o tom, že Arsenal má jít na titul, to fakt musí jako, víš, když tak to ti zajebu jména, tak úplně hodím něco random, prostě víš co, dejme tomu třeba Delikt, když jsme ho tady zmiňovali, pak nějaký fakt top střední záložník, teďka nechci tady asi házet jména z hlavy, úplně by mi to nevyletělo. To každopádně závisí od toho, co budu hrát, co chcou hrát. Tak. Za mě byla blbost nevyužít palebnou sílu Lacazette a Aubameyang. Rozumejú si parádne, hrajú parádne. Čiže za oba dva sú bojovní. Čiže za mňa by to malo byť určite na dvoch útočníkov a ide o to, či bude hrať 3-5-2 alebo bude hrať 4-4-2 diamantové. 4-4-2 klasické asi nečakajme. Ale no proste, či budú hrať diamant alebo budú hrať 3-5-2. Iných variant s Lacazettom a s Aubameyangom veľa nie je. Keď samozrejme nerátame nejaké veci, že Aubameyang bude hrať na krídle a podobné veci. Souhlasno. A za Aubameyangom na krídle si nemyslím, že by to bolo až také dobré. Vidím to jako podobne. No on ten Auba se tam nehraje špatne na tom krídle. Ale radšej se... budeš mať na hrote. Tak, presne tak. Radšej budeš mať na hrote. No. Čiže ide o to, že buď si, keď si chcú vybrať, že hrám iba s jedným, tak hrať s jedným, druhého mať na lavičke, keď bude spokojný, ale potom musíš kúpiť záložníka a krídla. Ale krídla možno aj tri, lebo ty potrebuješ dvoch krídelníkov, ale nemôžeš teda dvaja krídelníci celé zápasy. Tak za mňa tam je proste Miky s Iwobim, ktorí sú na lávce v pohode. No to je zase pravda. Tak, ale dvoch potrebuješ každopádne. Tak, do základu určite, ale na lávku podľa mňa Miky a Iwobi úplne v pohode. Potom tam je ešte Welbeck. Takže Miky a... v pohode. Tak. Aj Ezel tam je zahrať. Podepíše Atletik... Aj Ezel tam je zahrať. No, ten víno, tak třeba mu to pomůže v Bčku. Podepíše Atletico Moratu? Asi ano. Asi jo. Jakoby, myslím, že ta výkupka je tam nastavená snad na 60, což je ranec. Na to, že nedává goly, tak hej. Nedával L. Nedával, my tak. To pozerali. Protože má 13 gólov, zápasů, 6 gólů, to není jako špatný. A hlavně v Atletiku. Jak jsem o tom robil video, Morata jinak nikdy nedal v lige viac jako 15 gólů. A respektive iba raz dal, myslím, 15 gólů v lige. Čo je prostě bieda. To je totálna bieda. A hral, hral akože v top kluboch. Sice dobre, nikdy nebol útočník číslo 1 až na jednu sezonu v Chelsea. Ale prostě on tie góly nedáva nejak extra. A to si aj čekni si to. Prostě on to... Já jsem 10, to viděl, 13, podívej no. se na moje video, který jsem točil, než přišel no, do já jsem robil video o těch zklamaniach sezóny a tak a dal jsem tam aj Moratu a keď jsem hovoril, že prostě Morata nikdy nebol akože prvý útočník a že nedával veľa gólov a tak, ale že v Chelsea mal šancu byť prvýkrát striker číslo 1 a totálne zlyhal. Čiže... To je přesně to, no, co já jsem řešil čiže před jeho přestupem. Čiže 60 mega podľa mňa je brutál veľa, ale myslím si, že, ho, že to dá to tyko... Urobili už aj šialenejšie nákupy, podľa mňa. Taky si myslím, že on dávalo. A on tam išiel rád, chce tam hrať, chcel tam hrať vždy, čiže... Tak a je doma, víš co, ve Španielsku, tie Španielové tam aj rádi sú doma. Veľkom fajn. Nepřipadá vám, že kvalita jednotlivých hráčů, hlavne v anglických topklubech, má posledních třeba 8 až 10 let sestupnou tendenci a tím pádem se do nich dostávají hráči, kteří by v nich dřív sedili na tribuně nebo nosili vodu a dost dlouho v nich... Co? No to je jedno. No prostě ve zkratce, když to zkrátím... Tendenci, jaká je sestupná? No dole, že jde hore. No, ale to je otázka, že jde dolů, že jo? Nebo o ten, kdo, ten týpek, co se ptá, tak se ptá, proč to jde dolů. To neznamená, že já no, No, to neznamená, že já říkám, že to jde dolů. Proč to jde dolů, tak vám, že to je blbost, lebo právě, že hráči jdu hore. No, to jsem chtěl říct, ale potřeboval jsem nejdřív no, dočít tu otázku. No, tak to nemusím čítat dále už.
No, tak proste už to Proste teďka řeknu. bola jeden čas, proste bola silné Anglicko, to bolo toho 2012, 11, 12. Bolo brutálne silné Anglicko. Chelsea vyhrala autobusárskym štýlom Ligu majstrov, United boli vo finále, United vyhrali, United boli vo finále, bla bla bla. Fulham bol vo finále Európskej ligy, hej, dajme tomu. Ale potom prišlo obdobie roku 2013, možno 17, kde to Anglicko bolo fakt biedne. Podľa mňa od roku 2012 až 2017, dajme tomu. Až do minulého sezóny. No, 2017, proste Anglicko bolo strašne slabé a ty tam potom hádžeš mena ako Ferdinand Vidič, že ich vystrelal John Smalling. To je presne to, čo sme vravili. Ferdinand s Vidičom odišli ale 2012 a presne tá generácia takých divných hráčov tak nahradila. No, ale hlavne my sa bavíme o tom, že tady dávame príklad z United, ktorý proste za tých 7 let nic nevyhráli. No. Ale podívejme sa na City, ktoré sú mega top, podívejme sa na Liverpool. Ale teraz, proste, ale proste tiež ako v Európe tie týmy neuhrali nič za tých 12 a 17, no, jasne, o tom jasne, jasne. Ale aktuálne ide, proste Anglicko ide brutálne hore. Poslední dva roky ide Anglia hrozne nahoru. A stačí to pozrieť na terajšiu Ligu majstrov. Tottenham, tak, Liverpool, Európska liga, Chelsea, Arsenal. Plus vypadlo City vypadlo City s Tottenhamom, City vypadlo a inak by asi tam pobilo, no, možno aj všetkých. Respektíve, malo by na to ich poraziť. Neboli by tam tak, len tak, že tak, sme tam a vieme, že vypadneme. Čiže City možno aj dosť doplatilo na to, že chytilo práve Tottenham, ktorý ich pozná a tak. Tak, to si, kamo, to si práve presne taky myslím, že City. Pro City bylo nejhorší dostat anglický tým. Tak. Čiže oni úplně možno, keby tam chytili práve tú Barcelonu, tak by ich vyklepali a boli by tam tri anglické týmy. Ja si myslím, že pokud by chytili kohokoliv jiného, prostě kohokoliv z Evropy, tak si myslím, že by šli dál City. Čiže anglický futbal ide práve že brutálne nahoru a ostatní začnú, respektíve začali možno trošku strácať aj svojim prevedením, štýlom hry, lebo v Anglicku sa hraje momentálne asi najkrajší futbal. Proste to čo ja, to to, ono, to, čo nevím, jazdí City, nejazdí nikto. No jasný, Liverpool hraje taky super. Proste, a keď si vezmeš, tak teoreticky mimo anglické ligy, protože, když sa tam sami nepresuje. Kto presuje? Jo, proste, no. Kto presuje také intenzite ako City? Nikto. No nikto, to je Henry, že jo. Proste vidíš, si vemeš Bayern, Juventus, tak Barca, stačí, Real. Tak im si stačí, že hrať si tam ťukať a tak proste. Tak, tak, to tak, stačí. Tak. Ale taký futbal, aký sa hraje v Anglicku, sa nehraje nikde. Hmm. A to nemyslím štýlom, že proste hráme ako Stoke City, ale proste to je reálne top futbal na top úrovni, o ktorom sa bude o 10 rokov písať články. Souhlasím. Tak. Je to tak? Mám tu ešte jednu otázku. Proč je Vilko tak boží? A tímhle ukončujeme dnešní relaci. Napíšte do komentu. Proč je Vilko tak boží? Napíšte do komentu. Tak. Do té doby se mějte přesně tak, jak chcete. A vidíme se zítra u rozebrána. Zakážeme mu to rozprávať. Nazdarom.